Tahle hra by se dal nazvat tečky a čtverce. Je velmi jednoduchá. Na začátku vytvoříte pole z teček. Třeba nějakým takovýmhle způsobem. To nejzákladnější pole bývá 4x4 tečky. Tedy vypadalo by nějak takto. Tahle hra je pro dva hráče. Samozřejmě teoreticky by se to dalo hrát i ve více hráčích, ale nejzajímavější je to právě, když to hrajou pouze dva hráči. Vytvoříte si takhle tečky, například 4x4, ale nic vás neomezuje v tom hrát třeba 20x40 teček a tak dále. Prostě libovolný počet teček, ale aby alespoň dvě byly nad sebou. Ale lepší je, když to jsou alespoň čtyři nad sebou, alespoň čtyři vedle sebe, ale pokud si to pole rozšiřujete dál, jak chcete, tak je to jenom zajímavější a jenom lepší. Je to hra pro dva hráče a střídají se každý po jednom tahu. Účelem je snažit se utvořit poslední závěrečnou čárku v daném čtverci. Pokud utvoříte závěrečnou čárku v daném čtverci, pak je čtverec váš. Já teďka budu jakože simulovat hru dvou hráčů, tak řekněme, budeme mít hráče modrého a černého. Tak a bude hráč, začínat hráč třeba číslo jedna a spojí dvě tečky. Buď to spojujete vertikálně, anebo spojujete horizontálně. Nijak jinak spojovat nemůžete. Takže první spojil takhle, druhý spojil takhle, třetí hrál takhle, teda druhý hrál takhle, pak třeba takhle. Takhle se jednoduše střídáte ve spojování teček. Každý může mít taktiku, jakou chce, ale třeba by se hrálo tímhle způsobem. Tak a teďka, aby to bylo zajímavější, tak já udělám třeba Modrým černým tak zde. Teďka vidíte, co se stalo. Všude, v každém, tohle jsou pro mě nějaké čtverce. Mezi čtyřma tečkama je jeden čtverec. Vidíte, že tady jsou v tom čtverci už tři strany hotové, a pokud tam někdo přidá čtvrtou, tak uzavře ten čtverec. No a ten, kdo přidá tu čtvrtou poslední čáru, tak získává ten čtverec. Tedy pokud je teďka na řadě modrý, tak modrý teďka ukončí čtverec. A tím pádem ten čtverec je jeho a má jeden bod. A tím, že čtverec ukončil, tak získává automaticky jeden tah navíc. Takže jelikož má jeden tah navíc, tak třeba bude hrát, řekněme, zde. No a teďka zase hraje černý, protože se střídají. A třeba černý udělá tenhle tah. A abych ukázal ještě další pravidlo, modrý udělá tenhle tah. A teďka vidíte, co se stalo. Teďka zde je obdelník a tady vidíme, že pokud někdo udělá čárku zde, myslím, že je na tahu černý, tak pokud udělá čárku zde, tak získá dva čtverce. Ale přesto, že jedním tahem získá dva čtverce, má vždycky pouze jeden tah navíc. Tedy černý by mohl hrát takto a teďka by byl tenhle čtverec jeho. I tenhle čtverec by byl jeho, protože uzavřel jedním tahem oba čtverce, ale získá pouze jeden tah navíc. Nemá jich navíc víc, má pouze jeden. A vždycky, když někdo uzavře čtverec nebo dva čtverce, tak získá vždycky tak navíc. A krom toho, že získá tak navíc, tak ho vždycky musí hrát. To je to důležité pravidlo. Tedy černý teďka uzavřel dva čtverce, takže má tak navíc, takže třeba bude táhnout zde. Teď by modrý mohl táhnout třeba takhle. Získá tenhle čtverec. Takhle získá tenhle čtverec. No, a teďka má třetí tah, tak třetí tah bude táhnout třeba třeba takhle. No, a teďka je na řadě černý. Černý bude hrát třeba takhle, tohle je jeho čtverec, má tah navíc, bude hrát takhle, tohle je jeho čtverec, má tah navíc, musí ho hrát, takže bude hrát třeba zde. No, ale tím pádem modrý teďka uzavře tenhle čtverec a jeho, uzavře tenhle čtverec a jeho. A vidíme, že skóre je 5. Pro modrého a 4 pro černého. Tohle je to, jak se ta hra hraje. Jednoduše, vytvoří se tečky, nejlépe je to 4x4 a víc, ale pokud si vytvoříte jiné, jiné pole, tak můžete hrát na jiných polích, no a spojujete tečky, buď to horizontálně a nebo vertikálně. Kdo dá poslední čárku v tom daném čtverci, tak získává ten čtverec pro sebe a má bod. A tím, že uzavře ten čtverec, získá jeden tah navíc a ten musí hrát a hraje ho. A v případě, že uzavřete dva čtverce na jednou jedním tahem, stále získáváte pouze jeden bod navíc. Nebo jeden tah navíc, který nutně musíte hrát. No a hra končí, jakmile jsou vyplněny všechny čtverce a pak se pak se spočítá počet čtverců jedné barvy, počet čtverců druhé barvy a ten, kdo má víc čtverců své barvy, tak tím pádem vyhrává. Vidíme, že pokud zvolíme pole 4x4, tak máme 9 čtverců, tím pádem vždycky někdo musí vyhrát. Pokud bych náhodou zvolil pole třeba 4x5, tak bychom, získali, tak bychom získali 12 čtverců a mohlo by dojít k remíze. Ale ty pole si můžete volit, jak chcete. Nejlepší je to pro dva hráče, ale samozřejmě teoreticky vás nic neomezuje v tom, aby mohlo hrát více hráčů, ale pak už je to horší s nějakou tou taktikou nebo s nějakým tím průběhem, protože trvá se dostanete na řadu. Ale tohle je hra, dá se říct, velmi zajímavá a velmi jednoduchá a jmenuje se Tečky a čtverce, nebo anglicky dots and Boxes. Takže tohle je další zajímavá matematická hra.